zdravíte lidi, akorát jsme na cestě do Prahy s Tomášem Burešem. Mám vlastně dneska 6 dní před závodem. Vlastně dneškem mi začíná superkompenzace, kdy mám poslední nohy, tak jdu na poslední konzultaci a kontrolu, aby mě řekl, co a jak budem dělat. Teď jsme nějakých 100 km před Prahou, akorát mi vyšlo jídlo, tak jsme zastavili, budu jíst. A uvidíme, co to, jak potom, jak budeme v Praze, tak natočíme ještě nohy, jak vypadají názor Tomáše, co říká na formu. A potom už to pořádně rozštípá, tak dotáhnou to do konce a pak nějaký krátký report do linky. Těch závodech, jak to bude, no. Jak vidíš jeho šance? Tak to je vždycky hrozně těžký jakoby tohle hodnotit, protože nevíme, kdo tam bude, neznáme část, jaká bude, a my ještě pořád se rozhodujeme, do které kategorie vlastně budeme, takže... Že byste to stáhli ještě do té 90. Uvidíme. Já bych to radši nechal ve stovce, myslím si, že Míla pocitově taky, ale uvidíme. Ještě máme týden, takže se budeme rozhodovat a uvidíme, kam to nakonec padne. Ale ta šance, tak určitě je to kvalitní závodník. Formu má, což prokázal vlastně i závodění teď na jaře. Takže já doufám, že budeme mířit vysoko, ale nechci předbíhat a uvidíme. A co bys mu popřál? Tak popřál bych mu hlavně, ať se cítí dobře, ať všechno v pohodě zvládne ten poslední týden. A tak přivezli za to.